Teď si tady budou všichni myslet, že Veselovský dělá kondiční jízdy. Ne, tam evidentně na začátku je někdo úplně mimo. Tak, dámy a pánové, představuji vám Pavla Greinera. Dobrý den. Martin, dobrý den. Dobrý den. Majitel autoškoly King, který se teď o něco pokusí, vzhledem ke mně, vzhledem k tomu, že sedíme v autě. Takže o co se pokusíte? No, protože jsem taky pár let dělal i zkušebního komisaře, tak jsem zvědavý, zdali dokážete zase zvládnout závěrečnou zkoušku v autoškole, jestli dokážete jet jako žáci v autoškole, tak jak to má být, a ne jako řidiči. Jako já mám tadyhle v kapse řidičák, takže mi ho na konci buď seberete, nebo mi ho necháte. Ne, až oni přijdete, tak potom přijdete k mému autoškole, to je celý. Takže začínáme, jo? Držím palce. Ručka dolů. Přesně tak. Doleva nebo doprava? No, doleva, jo, potom pojedeme. Veselovský, směrovka doleva, když se vyjíždí, že? Než vyjedeme. Vy mi budete radit celou dobu. Tady máme, já si píšu poznámky, já si neradím. Bezvadně. Tak, uvolněte se, pohoda. Vyřazujeme proč? Autoškole se vyřazuje, je... když se jede ke křižovatce. Automaticky. Mám zařazenou dvojku. Jasně. Dojíždím na dvojku. Na volantu, děkuji. Dobře, teď můžu na neutrál. Jasně. No, a proč jste nevkřižovatce? Buď to před nebo za. Jo, a já jsem zastavit. No, protože by tam ten borec, ta jiná autoškola by tam vyjela. Hele, ale tohle to jsem nevěděl teda. Vždycky, protože jak oni potom třeba tam zajedou, kdyby to nebyla jednosměrka, cokoliv. No, protože jsem v Praze a protože jsem nervózní z toho, že mi tam někdo vyjede z boku, jako bude mě tam předjíždět, protože já budu před tou... Píšu si, Veselovský je ústnatý. Takhle, ale jsi to taky diskutoval s komisařem, když byla zkouška? Ne, nediskutoval vůbec. Tak to prostě bylo. Tady bych možná mohl dát... Jo, a zase dřív to zrcátko klidně, jo? Co jako se podívat se. No jako... jasně, protože už jsme tam byli a pak až bylo to zrcátko. No, ale já jsem se předtím díval. Ustnatý dvakrát, dobře. Tak, odbočte doprava. Vy se smějete. Miluju ten díl, miluju to. Úplně v pohodě. A stále v přímém směru pojedete. Ano. A zase jednička zbytečně, to auto jelo. Jo, ta dvojka by to zvládla. Bude to dělat jako tak. Aha, další ustnatý, Veselovský, děkuji. Odbočte doleva. Na křižovatce. Jsem chtěl vyřadit a dojet tam na neutrál. Přesně, to jsem si myslel. Ale že to něco dá, však se to potom pamatuje. Jo, jo. A ty dvojku? A na tu dvojku můžem jedničku. A když zastavím, tak dám jedničku. Usnatost. Rezignace. Za všechno úplně. Co jsem udělal špatně? Když jsem jel hezky. Odbočte doleva. Martine, tady tu číslu byla zóna 30. To jsem si nevšiml úplně. To jsem si nevšiml. Tak dívám se doleva. Doprava, no to je kvalitemné. Děkuji. Řadím za jedna. Můj komisař se tehdy na takhle nesmál. Já věřím. Jestli jste jel takhle i předtím, tak potěš pámu teda já tam být zadu. Co, kameraman, bojí se nebo ne? Schválně. Ten se zubí. Jo. Bojí se... No, on už se mnou párkrát jel. Bojí se s váma táhle lidi. Můžu teď dát rozhovor já. Bojí se s váma lidi, Martina, nebo ne? Já ne, to by musel říct Zdeněk. Bojí se se mnou? Nebojí. Nebojí. Pravý zrcátko, směrovka, překážka, nebylo zrcátko. Co je to zrcátko, když jste? Prostě vnímám ten prostor kolem sebe. Já si to pak poslechnu, tady být typický pravý komisar, tohle to řekne ten žák a zase zpátky. Přesně, a dívám se. Bezvadně, ano, takže ono to jako změní ty lidi malinko. A přes tu křižovatku budeme pořád rovně, koukejte, který pruh je pro rovně. Tohle ale komisař neříká, žák musí vidět, který to je ten pruh. Jo, ten prostředně. Bezvadně. Jo, a stále v přímém směru. Zrcátko, jo, další, tak děkuji. Super. Zrcátka podřazuju. Jsou podstatná věc, bezvadně. Bezvadně. A až zastavím, tak to prdeč. Vyřadím a spojku nahoru. Jo, přesně. Řidič podle mě ho není ten, kdo prostě má 5000 nalítáno, 2000 nalítáno. Veselovský ende. Řidič je ten, kdo to takhle pěkně nám tady... Jsem myslel, že to zamáznu víc na místě. Pardon. A za námi nikdo nejel, to bylo bezpečný. Přesně tak, produkce kupuje nový pneu. Jenom přední. Přední, ano. Martine, vzpomenete si na svou autoškolu? Jsem si zeptat, jaká ta zkouška, jaká byla? No vlastně byla celkem v pohodě, mě trápila ta spojka u toho akorát. Jo, protože, fakt ta spojka. No protože to bylo úplně kousíček jako nahoře a byly nějaký vlídný, jako že mi to dali na poprvé. Já jsem dělal testy asi na pětkrát. Vždyť i mluvila ta smrácka, to dá na plný počet bodů. Teda jako nechci se...
Pane Greinere, řekněme si to takhle. My máme před sebou ještě rozhovor, kde se budu zase v tom studiu ptát já. Prospěl Vasilovský. Zkouška není yoga, ale prostě, no, to je spíš taková ta hoty. Co se? Vyřazeno, proč? Zase. No, protože na jedničku, jako... Nebudu klást otázky. Pardon. Když to nevypadá, že už jsem ho někdy přejel. A teď ta tramvaj má přednost. Nemá, teď je na vedlejší. My jsme na hlavní. A vím to, a on mě mává. Tramvaj a tam to taky nemá přednost, taky na vedlejší. A tady to lidi pletou, oni tady pouštějí. A my jsme mezi nimi na hlavní silnici. Tramvajačka taky mává, taky no, zamáváme. No, krásná, nádherná. Budeme pouštět všechny krásný tramvaje. Veselovský Prospěl, protože tramvaje. Ty jsou na vedlejší, ale jeho jsme jako gentlemani. No jistě. Jak by oni o té dlouhý, jak týden, jak byste oni potom jako protáhli, že jo? Tak to je. Připadáte si teď jako ta prvnička, takový ten student Nikona, jako prvnička. Takový to prostě, jako... Hele, zase... vlastně docela jo. Hmm. A zase v autoškole je lepší být v tom pravém pruhu. I když určitě, že to můžete být kdekoliv chcete. Přes teď jsem přijel plnou čáru. Jsem poprvé zařadil čtyřku s váma. Bezvadně, na 50-55, super, děkuji. To jsem viděl, že tady dáte tu čtyřku, proto jsem tady jel. Přesně, tady říkám, tady to vždycky všichni kalej. Jo? A ne žádná odchylka. To bylo 55, to jste nemohl vidět. Odchylka. Já to vidím, já už to i poznám, tak jo, to je prostě pocitově. Vyřazování další do pytle, čárky, to je úplná automatika. Přesně, no to je. To jsou ty zvyky těch řidičů. Jedničku dáme, proč to auto jede. Přeci, až zastavíme, tak za jedna. Je to tak. Hele, až nebudete chtít vyhodit a říct držubu, tak mi řekněte, jak mě vypadnu. Držím ty třicítky, sledujete, jo? Třicítka. To mám jásat? Ne. V pohodě. V klidu, já ještě mám spoustu sešitu. Jakoby já jsem tady nic. V pohodě, přesně. 35. Bum zprava, děkuji. Přednost zprava. Děkuji. Já jsem se díval, že tam nic nejede, jsem ano, to viděl. Ano, periferně, přesně, to tak prostě je. Periferně. Pocitově. Pocitově. Koloběžka. Koloběžka má vždycky přednost. Tak to je. Tak. Jako opravdu nebo ne? Ne, dělám se sám. A ty jsem tady asi s vámi řekl jako pár situacím, tak s vámi si jich všimnete nebo ne? To je takový to teď přesně, co to je, co tady bude a tak dále. Ježiš, do pytle. Ruka. Na volantu. A zase chyba, jo, zrcátko nebylo, jdeme na ten koridor a kdyby ten cyklista vyžel z toho pruhu pro ty cyklisty, jo? Jak poznáte, že jsem se nedíval? Já koukám, ne, vidím. Co to otázky? Moje oči viděly, přesně. Pořádku, pořádku. Co jsem udělal? Nic, právě že nic. A tady jsi to hlídal doteď, tu levou stranu, jo? To ukryjilo potom doleva, jasně. Jo? A to je přesně ona, jo? Ty vole. Tak zajistíme vozidlo a zastavíme. Zajistíme, vyřadíme si to všechno. Přemýšlím, co by vás jako zachránilo, abych mohl říct jako prospěl. Nic. No, ale tam je to je úplně... Ale já bych se s váma určitě nebál, jako řidiče. To jsem rád. Ale zkoušku byste neprospěl. Jo. Jo, berme to tak. Jo. Takže až přijdete o řidičák někdy, tak přijdete ke mně do autoškoly a pobavíme se. Nejste agresor. Fakt neděláte takový ty agresorský, jak taky ty maníry. Hmm. To vy neděláte. Já bych s váma klidně do toho Chorvatska jel, čo zaplatíte, proč ne? Úplně v pohodě. Jo, s celým štávem. My odjíždíme do Chorvatska. Mějte se hezky. Já jdu radši na to para.